momentálně se nacházím ve fázi čištění, kdy mám klec vyčištěnou, už jsem tam dala novou podestýlku i patro a už jí zbývá jenom vybavit. Věci, které bych chtěla dát do klece, jsem si připravila takto sem. Neříkám, že tam budu dávat všechno, ale většinu určitě jo. Mezi věci, které bych potkanům určitě do klece chtěla dát, jsou tyto hamaky. Dělala jsem je včera a zkoušela jsem právě nové látky, které jsem objednala. Tohle sice úplně nevím, jestli pro kluky, ale to je jedno. Zkrátka tady mám takovýhle pelíšek na zavěšení, že vlastně můžou spát vevnitř i tady nahoře. Pak tu mám dva úplně klasický hamaky. A ještě jeden schovávací hamak jsem zkoušela. No a nakonec tady mám tuhle dost zvláštní věc. Měl to být pelíšek, dělala jsem to podle nějakého návodu a vypadá to úplně jinak než na té fotce. Ale vzhledem k tomu, že to potkaní dost rychle asi zničí, tak si myslím, že je úplně jedno, jak to vypadá, že potkanům to bude jedno asi, ale pastva pro oči to není, no. Nedávno jsem přímo pro potkany v IKEA kupovala tenhle věšák na šály a mají ho opravdu rádi. Myslím si, že to je skvělá prolejzačka pro ně, protože vážně tam chodí a je to věc, kterou určitě můžu doporučit. Následně tady má misku na jídlo, na páječku, druhou na páječku a velmi oblíbený spoutník, který jim vždycky pověsím na klec a oni tam hrozně rádi spí. V oblibě mají i tento travní, nevím, jak bych to nazvala, jestli hamak. Nejdřív teda ho moc nemuseli, ale potom se ho oblíbili a ten mi přijde fajn v tom, že je to zase jiný materiál. Mám tady i tuhle novou misku na vodu, kterou jsem potkanům kupovala hlavně z toho důvodu, že se dá takto napevno připevnit ke kleci. Přijde mi to super, sice určená pro ptáky, ale to nevadí a potkaní doufám nějak nezvrhnou, nepřeklopí, neznečistí, protože to my s miskama právě dost často dělají. Mám tu i schůdky k patru, ale to nevím, jestli se tam vejde. A ještě jsem jim pořídila i takovejhle dřevěný můstek, aby tam měli něco dřevěného. V tu těch plastových košíčkách taky dost rádi spí, tak to bych jim tam chtěla dát. A pak tu mám tuhle hrabací krabici, kde mám lignocel, ale myslela jsem si, že ho tam mají víc, než ho tam doopravdy mají, tak jsem ani novej nekupovala. Ale nevím, jestli tím pádem má cenu to tam vůbec dávat, protože tam toho mají fakt celkem málo. Klasicky tady mám i kartonové krabice, které mají rádi jako domeček a taky to rádi demolujou. A jako poslední věci mám tady tyto vyráběné. Zkoušela jsem včera něco udělat. Oni to mají rádi, takovýhle kravinky. Tady mám třeba těstoviny. Tady na chatě jsem utrhla jabloňové větvičky, tak jsem jim z toho zkusila udělat takovýto žebřík. Pak tady rozstřihaný plata od vajíček, na nějaké pamlsky to může být fajn. A mám tu i tyto toaletní roličky na pamlsky, si myslím, že ideální, taky to můžou zdemolovat. Tak jdem na to, abych mohla taky pustit potkany z přepravky, kam si mi zavřela. Nechtěla jsem točit, aby se mi tu pletli, protože to oni umí. A co se týče podesílky, tak používám probiobet, což jsou bezprašné hobliny. Opravdu mi vyhovují. Objednávala jsem 20-kilový pytel asi před rokem a pořád mi zbývá asi čtvrtka. Vydrží to opravdu nadlouho a fakt mi přijde, že to vůbec nepráší. A to patro, který můžete vidět v kleci, tak už je taky celkem dost jetý. Snažila jsem se ho teď vydrhnout sodou a octem, ale úplně to nepomohlo.
druhý den a jak jsem se rozhodla ještě klec trochu předělat. Ne nějak drasticky, spíše tam přidám dvě věci. Protože sem nahoru by se ještě něco dalo dát a tady dole je tak ještě trochu místa. Proto jsem včera klukům ještě udělala dva pelíšky. Tento podlouhlý mám v plánu dát dolů a ten druhý zase do rohu. Připomíná tvarem trochu sýr a fakt se mi líbí, takhle s dírama.